Jakub odchází do penze. Dneska vás všetky zvu na poslední posezení u svého verkštatu. A v Albrechticích. Ta válka mezi jimi a námi je nevyhnutelná. A nebude to dlouho trvat, co vypadne. A na život a na smrt. Se začínají provozovat. Hospodářství potřebuje mužskou ruku. Snad bych mohl nějak vypomoct. Tak nech zjedničení přines 40 tisíc a pak se budeme spolu bavit. Nové praktiky. Hlavně, že jdou kšefty, že jo? A kasička dělá cinky, cinky. Ale když jede dobře huť, tak se mají dobře celé Albrechtice. Ale nejlíp vy. Synové a dcery Jakuba Skláře. V neděli ve 12.25 na Joy Family.